no, vidím. Slovo, no. Cože? Teorie relativity, nemohl jsem si vzpomenout. Einstein. Že délka života je relativní pojem, to je pojem relativní. No všem, no, všem. Pojem no ano. Jo, to jste chtěl říct prvé? No ano, že jsem si nemohl vzpomenout. Kde my jsme mohli být, kdybyste to byl prvé? No mohli, ale já si nemohl vzpomenout. No, to přece ví každej. No, já, relativní. Já to teďka taky vím, ale jsem zapomněl. No. Délka života je pojem relativní. No. Zapomenu, tak jsem se ptám. Já jsem se taky ptal. Délka života, ale špatně jste se ptal. Délka života. Já jsem se ptal dobře, ale blbýho. To je to. Délka života je pojem, že to blbej věděl. No, blbej mají čas vědět, ty mají čas si pamatovat, chytrý musí vymýšlet, víte. Délka života je pojem, teď jde o to, co je líp placený. Chytrý se neptá. A blbej je placený. A blbej...